Dobré ráno, máme 1.1.2024, nový rok, po 10. hodině ráno a všichni teďka vyspávají kocovinu a já se půjdu projet. Vyrazím na tradiční motorkářské místo na Slapy, takže proč ne? Jsem dorazil na vyhlídku na Slapech. Samozřejmě kdo zná, motorkáři všichni poznali. A trošku jsem to asi podcenil. Je 7 stupňů mokrý silnice, takže úplně to není ideál. Hodinka Supersport už je pokřtěná vodou. Doufám, že nedopadne jako Scrambler. Snad ne. Ale jako jede se parádně, je to super. Jsem rád, že jsem vyrazil. Potkal jsem tady jednoho klučinu, taky další pacient, co si nemohl odpustit výšku hned po ránu nebo dopoledne na nový rok. No, ale je to paráda, takže já tady chvíli kouknu, vyrazím a vyrazím zase domů. Já jsem zpátky v garáži. Letos první 92 km splněno. Bylo to super. Chtěl jsem si cestou domů ještě dát nějakou zajišťku, ale fakt jako jsem zmrzlej, opravdu. Opravdu jo, teďka už světlo trošku slunko, teplota se zvedla, ale fouká vítr a na té motorce je prostě zima, no. I s vyhřívaným Marku, jeďme. Takže já půjdu domů si dát teplej čaj. Každopádně, já vám všem chci popřát šťastný nový rok 2024. Popřát vám, ať je pro vás ten rok úspěšný, hodně kilometrů najetej, ať se všichni šťastný, to je důležitý, spokojený. A moc děkuju za zhlédnutí za videa všechny, za vaši podporu, moc to pro mě znamená a jsem za to rád. A budu videa točit dál, budu se snažit, aby byly lepší, zajímavější, aby vás to bavilo i mě. A doufám, že to klapne všechno. Tak jo, takže moc děkuju, mějte se krásně a příště zase. Ahoj.